Ahoj, já jsem Člověk krve a tohle jsou Wombat Sessions. Kohout na plotě oznámil poslední vzedmutí sil, než tě omámil tím, že zakokrhal. Teď hněje v díře, protože lhal, uslyšel výstřel. Jsem daleko od tebe v zálesí, tam někde daleko, kde vězím, tam, kdo si vzteklinou zaviroval zvířata, protože nemiloval. Čerta by ho, la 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 la. A mrtvý nesnáší buzení, tak pomalu našlapuj pod zemím, jinak vzbudí se mniši v katakombách, tak buďme tiší, zima je dlouhá, víko se odsouvá, la la. La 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 la. No a kníže s družinou schvácenou doufal, že teď lišku uženou, jenže zbloudili v lesích ve vysokých keřích. Koně topili, stali se zvěří, pozbyli páteří. Babičko, přijeli herci. Všechno je tajemstvím, všechno je záhadou. Babičko, herci jsou tady, přivezli poselství. Babičko, přijeli herci. Všechno je tajemstvím, všechno je záhadou. Babičko, herci jsou tady, přivezli poselství. A tím poselstvím je Valérie. A tím poselstvím je Valérie, je Valérie, je Valérie, je Valérie, je Valérie. Ve vleku života tahám se s vlastním tělem, nocí nese se slepota, usínám s revolverem. Zdály se mi sny o tobě, zdály se mi sny o nás, jak spolu tančíme po chodbě, někdo mě ze snu volá. Hej, vstávej. Průvačí ptá se mě na lístek, kamže to jedete, pane? Já zjevuju se na místech a hledám zatoulané. Ptal se mě průvačí na lásku, jak se to vlastně stane, pane? Motal si klubko pro vásku, že má to spočítané, protože narazil na síly, který ho zaživa pohřbili. Počkal, až utichnou stíny, a pak se vyhrabal z hlíny. Ptal se mě průvočí na úkryt, víli ho hledají tence. Zesnuli maliny na úděl, tak jsem ho schoval k lence. Vlkovec tichý jak márnice, ještě dvě stanice do dna. Začali zběsile utíkat, tak jsem je chtěl zkusit dohnat. Srdce mi hnije na měsíc, co teď mám říct těm dětem? Tluče a tluče pořád víc,
tak jsem ho umlčel. Jedem. Šlápl jsem na verbu, uprostřed čehosi, maštale pro vosy, mráko ty zertu. Kasá se pro vítr, mámivá a rachne, rarach se rozmáchne, sukovicí. Tak hej, povídej, proč dneska pláčeš, proč dneska pláčeš, pro Boha živýho. Hej, mi povídej, proč dneska pláčeš, proč dneska pláčeš, pro Boha živýho. Vždyť jaro už obchází po údolí a proroci na kopci vídají záduší. Mi povídej, proč dneska pláčeš, proč dneska pláčeš a za kopcem zloduši. Chlapy v hospodě, lízaný mariáš, bláznivý Matyáš, olom se tříská. Ovečky v lavicích, mumlají odčenáš a rarach v podkroví na flétnu píská. Tak hej, povídej, proč dneska pláčeš, proč dneska pláčeš, pro Boha živýho. Hej, mi povídej, proč dneska pláčeš, proč dneska pláčeš, pro Boha živýho. Vždyť jaro už obchází po údolí a proroci na kopci vídají záduší. Tak povídej, proč dneska pláčeš, proč dneska pláčeš a za kopcem zloduši. Katovi pacholci, vůdcové pluků, zástupy kluků, dovádí ke konci a potok pádí, jak fiakr deště, už začali vřeštět koťata v kádi. Tak hej, povídej, proč dneska pláčeš, proč dneska pláčeš, pro Boha živýho. Hej, mi povídej, proč dneska pláčeš, proč dneska pláčeš, pro Boha živýho. Vždyť jaro už obchází po údolí a proroci na kopci vídají záduší. Mi povídej, proč dneska pláčeš, proč dneska pláčeš, proč dneska. A za obzorem klokoty, loukotě cestou pastí. Co mi teď povíš, loukoty, čí kosti v tobě, tram ta da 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 da. V týhletý době, tram ta da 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 da, čí kosti v tobě chrastí. Vrací se zpátky, mámivá a rachne, rarach se rozmáchne, čte mezi řádky. Sedím v kuchyni a je mi dobře, daleko od vohně a kouře. Páry tonou údolí, káva hřeje, nic mě nebolí, mě nebolí, mě nebolí. Aspoň chvíli, malou chvíli, malou chvíli, malou chvíli. Předměstí, předzvěstí porivu, deru se ze dveří zmaru. Těžký jsou nohy po pivu, sešitej sáru. Márinka Mila se v předvečer doufala ve smír a v lidskosti. Břitvou mě chce jí umlčel, vydechla v milosti. Sedím v kuchyni a je mi dobře, daleko od vohně a kouře. Krhá mezi šluky, bolí to, tlačí a naléhá. Chrliče domů, sopuky, lucerna obléhá.
objímá těla salamandrů. Na zemi slétají z kromlechů, vandráci zdrchaní z vandrů, hledají útěchu. Sedím v kuchyni a je mi dobře, daleko od ohně a kouře. Páry tonou údolí, káva hřeje, nic mě nebolí, mě nebolí, mě nebolí. Aspoň chvíli, malou chvíli, malou chvíli, malou chvíli. Stará je duba se blahočí, tlumočí tlumokům konce. Sojka je bledá, když klokočí, obrůstá umrlčí zvonce. Panenky hází si krošem, samota halí průčelí. Litá je osudy zmošen, zítra je úterý. Sedím v kuchyni a je mi dobře, daleko od ohně a kouře. Páry tonou údolí a káva hřeje, káva hřeje, ta káva hřeje. A ty jsi za kostelem nahá, střehlá raní rosou. Už si po nás šahá s nabroušenou kosou. No a páry tonou údolí a nad přehradou. Vřískaj, sokoly. Ahoj diváci a divačky Wombat Sessions. Dneska tady máme na Wombatí pokec člověka krve. Ahoj, ahoj. Ahoj. Na začátku ti dám slovo, aby ses mohl představit nebo říct cokoliv, jako chceš na úvod. No tak a koukat mám kam? Asi kamkoliv. Na tebe, víc, možná. No, já jsem člověk krve, písničkář ze Stříbrný skalice a hraju takovej alternativnější folk. Bych to tak mohl říct, možná. Jo, určitě. Jakkoliv to cítíš. Jo, myslím, že ten folk je dobrá škatulka, tam se cítím hezky. Jo, jo, a hezky se cítíme my po tom tvým folku. Jak se ti hrálo dneska? Hezky, hezky. Já jsem vždycky z takovýhle věcí, když je to někde zaznamenaný, hodně nervózní, ale vytvořili jste tady výbornou atmosféru, tak jsem byl takovej klidnější než obvykle. Vážně? Jo. No tak jo, tak to jsi snad první, to většinou lidi jsou jako sice, že se jim hrálo hezky, ale že to je stres prostě, protože je to přeci jenom jeden take a tak. No nicméně, já jsem se tě chtěl hlavně zeptat, tak nějak celkově, jak to vzniklo, kdy tě jako poprvé napadlo, že by si vzal kytaru a začal si vymýšlet vlastní písničky a hrál to pro lidi? Jo, no kytara mě vlastně lákala už na základce. Můj brácha hrál na kytaru a on tahal domů takové hezké věci jako právě Dylana. Koukali jsme na dokumenty od Scorseseho, právě ty hudební, a měli jsme to takovou metu toho Dylana, a pak jsme jezdili na Křesťana taky a poslouchali jsme hodně ty folkáče jako Greenhorny a Nohavicu a tak. Takže takový ty opravdu echt a takový ty porťáky a potom... Tam jsme měli takový kroužek kytarovej ve škole, tak brácha tam už chodil, tam nás učil jeden místní ekolog a zároveň muzikant a učil nás akordy na kytaru, jenom tak, aby jsme si zahráli u táboráku. A kolik ti tehdy třeba bylo? Ale to bylo někdy v 7. třídě, myslím. Uh-huh. No. A z té doby mám tuhle kytaru, jak jsem na ní hrál tady. Takže ty máš za celou dobu jednu kytaru? Já hraju občas i na elektrickou kytaru, když se mi chce, tak jsem si nějaký pořídil. Mám doma teda takovou pěstinu, to mám Jolanu starou, tak to je to studio, tak to mám hodně rád, ale tady ta je taková, že se s ní srostlej, tak s na ní furt hraju, dokud se nerozpadne. No.
To je hezký. A jak se to potom vyvíjelo vlastně dál? Jako kdy jsi třeba začal hrát pro ostatní lidi a kdy jsi začal vymýšlet vlastní písničky? No, my jsme měli právě s bráchou, jsme dali dohromady takovou kapelu ještě s další partou kamarádů a tak jsme jezdili po hospodách a hráli jsme naše písničky vlastně. Já jsem moc nepsal tehdy, to psal brácha hlavně. No a pak já jsem nějak onemocněl, takže jsem nemohl jako se tomu věnovat, takže jsme to nějak ukončili, protože kluci šli všichni na výšku a tak. Já jsem byl mladší teda, oni všichni už byli právě spíš bráchově věku. Brácha je o 3 roky starší. A pak, jak jsem se uzdravil, tak vlastně mě to chybělo. Takže jsem, a měl jsem, a vlastně, když jsem byl nemocný, tak jsem psal nějaký písničky. Jsem se do toho nějak, mě to jako, nějak mě to, jsem začal psát vlastně v té době. No a Tak jsem si to nějak nahrál a dal jsem to ven vlastně. A od té doby, jako pak mě občas někdo někam pozval a od té doby tak nějak hraju, no. To zní dobře, taková organický vývoj vlastně. Jo, byl no to takový přirozený, myslím. Jako, že to tak ne... když jsi třeba tehdy, anebo vlastně i teďka, nebo jestli mezi tím nějaký rozdíl jako sbíral třeba inspiraci, protože tvoje písničky jsou jako hodně i imaginativní, nebo to jsem třeba z toho cítil jako vlastně já, tak jak se to vůbec stane? Tak nějak... No, já mám... Jako já jsem teda hodně byl ovlivněný z začátku na střední škole českým undergroundem, českou undergroundovou muzikou, taky jsem si podle toho dal pseudonym, podle písničky Pavla Zajíčka vlastně a DG307. Ale hodně mě teda třeba ovlivňují filmy a knížky teda. Mám moc rád jako surrealistický věci, třeba polský, starý polský věci právě jako. Třeba Sanatorium na věčnosti mám hrozně rád ten film. A ty filmy podobného typu právě. A i jako i z té české nový vlny a tak. Takže mám rád jako takový imaginativní filmy. Švankmajera a tak dále. Určitě to tam do toho jako hodně prosakuje. No, a stejně tak knížky, jakože mám stejný jako vkus vlastně čtenářský, no. Tak abych to nějak završil ještě nějakou poslední otázkou, tak ty jsi teďka nedávno vydal, nebo chystáš se vydat album, teda záleží na to, kdy vyjde tato session, tak jak se ti, jak vlastně tady ten proces byl, jak se ti to líbí a jak se s tím spokojený? No, to album se mi moc líbí, my jsme to nahrávali vlastně s celou kapelou, živou kapelou, takže to bude trochu jako jiný, než když hraju takhle sám. Což jsem rád, protože si myslím, že je to dobrý, že vlastně na solovýho, jako na mě jako na solovýho písničkáře si může z někdokoliv zajít kdykoliv, s každou chvíli, kdežto takhle s kapelou se sejít je mnohem jako problematičtější věc. Takže jsem rád, že to tam je nějak takhle zakonzervovaný, že to moc se mi to líbí. A hlavně jsme to s Tomášem Tkáčem a ten dělal producenta a vlastně celý to dal tak nějak dohromady, včetně těch aranží vlastně. A jak se ti s ním spolupracovala, nebo i s těma ostatníma hudebníkama? No výborně, oni byli úžasně jako ochotní a přizpůsobiví a i když tam bylo jako, když tam byly nějaký peripetie prostě nebo tak, tak se to nakonec dalo dohromady a bylo to bezva, takže jim tímto jako moc děkuju, že s tím toto se mnou šli, protože z toho mám velkou radost a už se to nějak chýlí vlastně k tomu vydání, když se to trochu zdrželo právě tou situací ve světě a tak se nám to nějak celý trošku jako posunulo, ale už je to na dobrý cestě, tak z toho mám radost ze všeho a těším se, až to bude venku. Budete mít křest? Budeme mít křest, mělo by to být snad v říjnu, doufám. Mělo být teda už na jaře, ale bohužel teda to nešlo. A nemám ještě ani teda tu desku, ale bude vinyl. No tak to je skvělý. To se všichni určitě budou těšit, zvlášť tady po té session. A tak pomalu se chýlíme ke konci. Chceš ještě něco dodat na závěr, nějaké poselství? Poselství, no já bych vám hlavně chtěl poděkovat za pozvání a za moc, moc hezký den tady ve studiu. Ano, hezký den to byl. Tak se mějte hezky a zase na příští session. Čau. Ahoj.